říká. Právě si říkám, že už to zahájili asi dřív. Tak to bude. A tím dobrý. Já jede správným směrem zatím. Já myslím, že na barvu nejede, Martin. Hele, už jde do té jízdy. Tak teď lampa, jo? Jako... Teda je dost všichno, když to vidím, jak tam přilhajte do Tak myslím, že kruhu se hezky vyhnul. Ale to je dělce. To bude indikace. Okay, No, tak indikace jako hezká zatím, ne? jako dobrý, indikace dobrá, ale o 5 metrů vedle, no. Jo. Teď oznámil, že je v kruhu. A to bych mu věřil, že by byl No, tam. Vaka, otáčí se. Teď zadem ještě. Ty nějak divně otáčí. Se otáčí na místě, kdybyste to nevěděli, jo. A hledá volný místo, já jsem zvědavý, kam ho dáte. Aha. Nedá. No já to tady vidím. Hlásí, že nemá kam letět, jo? Teď tam mám dát 2 parametry a nevědět. To mnou tady bude někde scházet. Třeba to jo, to se kouslo, jo? Tak minutu stojíš a skončíš, jo? Tak ven. Chvíli, jo? Teď je taková ta... Takový ten trik. Ježko, zraky, to je drsný. Já nevím, jaký jako přesně. Ale čilhej trochu a bolí to.